Ahoj, vás zdravím. Jmenuji se Vladimír Mazura a tohle bude video o vybavení na pacifickou hřebenovku na rok 2023. Takže první mám batoh. Je to od značky Hyperline Mountain Junction 55 litrů. Má velkou kapsu síťovanou. Takový pytel, který se dá srolovat. Kapsy na bederáku plus kapsu na telefon. Vybil po ruce. Tak batoh. Tak, pak tady máme stan. Je to od značky Six Moon Design Tracker. Je to jednoplášťový stan se síťovinou. Váží necelých 800 gramů. Vyzkoušený, funguje to pro jednoho. Tak, nafukovačka Thermarest Uberlight. Je to sice lehčí verze, ale víc náchylná, takže snad vydrží chvíli. Tak, podstan Tyvek. Je to nepromokavá parozábrana. Nebo na sednutí, na lehnutí. Tak na sednutí tady mám podsedák Decathlonu, lehkej, teplej, vyzkoušený. Dobrá věc, na svačinu. Tak na batoh tady mám pláštěnku do deště a stanový kolíky, titanový, pět kolíků pro zakotvení stanu. Tak, na spaní tady mám quilt z tachního peří. Je to Equipment Revolution do minus 6. Je teplej, prostornej, dá se z toho udělat deka. Váží to taky necelých 750 gramů. Tak, na spaní tady mám polštářek. Protože rád spím s polštářkem, nafukovací, je to taky nějaká čína. Tak, merino ponožky, smart wool, teplý hřejivý ponožky, dobrý. A merino spodky a merino triko s dlouhým rukávem na spaní po případě. Pak ještě s mikinou. Tak, to máme. Paní, tady máme oblečení, které bude mi na sobě, šiltovku, od nalehko, pásek do kalhot, jenom s časkou na zacvaknutí. Tak dvoje trenky z merina od Rábu, kalhoty s kapsama zavinkacíma na zazip. A odepínacíma nohavicema, takže z toho uděláme i kraťase. Tak jedno triko, merinový icebreaker s krátkým rukávem a merinový progres s dlouhým rukávem. Mám rád dvě trika, když se jedno spotí, se ho vyměním, nebo na druhý den. A mikinu od Rábu s kapucí na zip. Řejivá mikina, lehká. Tak k tomu máme ponožky. Ponožky mám od Dartagu, americké značky. Tyhle jsou silnější, ty mám vyzkoušený. Jsou dobrý, chodí se v nich dobře, tady mám jedny slabší. Takže budu měnit jeden den ty, jeden den ty. Takže dobré. Tak, rukavice, no chladnějšího počasí, lehký od senzoru. Tak, nákrčník, Ráb, dobrá věc. A teplejší čepici na spaní, protože quilt nemá kapucu. Takže na spaní se bude určitě hodit, po případě, když bude větší zima. Tak a do zimy ještě péřovku, okun.
Je to lehká peřovka, 350 gramů, vyzkoušená, teplá. No a do deště tady máme nepromokavý kalhoty na lehko značky a nepromokavou bundu Montane. Ta je vyzkoušená, ta je prodyšná, že se v tom člověk nepotí tolik a může chodit pěkně. Tak do kempu pak mám, nebo na odpočinek, boty, jen takový pantofle, nějaké pěnovky, takže snad vydržej chvíli taky. Moskyti jedu na hlavu, na komáry. To se bude určitě hodit. Tak pak tady máme ledvinku. V tom mám permit na trail, braille, jelení lůj a pás a peněženku s penězma, kartama. Takže to se hodí do města, mít to radši pořád u sebe. V případě si tam může dát ještě nějakou snickerskou nebo něco. Tak tady je obal jeden. Je suchý oblečení, abych měl. Si tu sami. Tak tady mám hygienu. Ručník. Je to malý ručník, asi 70x50. Malý, rychle schnoucí údajně. Tak tady máme kartáček na zuby, zubní pastu, lopatku na vykopání díry na potřebu, nějaký náplastě, paralen, špunty do uší, nůžky, nůž. Takže hygiena. Tak, tady mám drajsek velký na jídlo. Taky si tu sami. Tak. Filtr na vodu, Sawyer. Mám to vyzkoušený, mně to funguje dobře. Dobrá průtok. Tak pak tady k tomu mám redukci. Našroubujete dopředu na filtr, na to dáte petku s čistou vodou, propláchnete zpátky a vyčistíte si ten filtr zase, aby se nezanášel tolik. Takže to je filtr Sawyer. K tomu mám flašku Knock na nabírání vody. Tady se to rozdělá, odevře se to a nabere se do toho pěkně voda, zavře. Promačkáte si to do petky, který si koupím ve státech. A budete mít čistou pitnou vodu v petkách. Tak k tomu mám vylepící si sadičku na šrobování na pet lahev. Takže to budeme zkoušet. To se ještě nemám vyzkoušený. Tak a k vaření tady mám titanovou lžici dlouhou a vařič Jetboil. Je to Jetboil Zip. Je to ta menší verze, je to do půl litru mají předepsaný, ale je to až myslím 750 ml objem. Ale půl litr to ohřeje hned. Takže Jetboil. Tak, no a samozřejmě boty. Boty jsou důležitý. Jsou to běžecké boty nebo turistický boty Altri Long Peak 6. Plus k tomu ještě gaitry návleky, aby vám nepadaly kamínky a písek dovnitř do bot. Takže chodí se v nich relativně dobře. Uvidíme, jak to bude fungovat. Snad jo. Tak samozřejmě hulky. Jsou dobrý na nějaký výstupy nebo sestupy prudky, nás nebolely kolena. Jsou to hulky Fizan, 160 gramů, jedna hulka, nejlehčí hulky. Tak, provázek,
bych potřeboval někde pověsit a vysušit si třeba kilt nebo stán, tak si natáhnu někde provázek a můžu si to pověsit. Tak a největší položka bude elektronika. Tak mám tady solární panel malej. Je to Čína, nic to nestálo. Nabíjí to relativně přiměřeně, i teď to nabíjí. Vlastně to nabíjí, tady vidíte, to svítí. I teď, když nesvítí, tak to něco nabije. Je to na takové jenom udržení. Tak na elektroniku tady mám drysek 4 litrový. Citusamit. No a telefon. iPhone. Na apku, na farout, navigaci. Na komunikaci. Tak, telefon byl nabíjet powerbankou Anker. Je to velká nabíječka 26 000 mAh. Relativně těžká, skoro půl kila. No, k tomu nabíječku rychlou Anker. Mám to vyzkoušený, že přes ty originál kabely nabíjecí to nabije za 5 hodin do plné kapacity. Takže to není zase tak dlouhá doba na takovou kapacitu. Tak, čelovka Nightcore. Svítí dobře, má i červené světlo, takže aby v noci třeba nerušil někde ve stanu nebo v kempu. Vyzkoušená. Tak, stativ na kameru. Nějaké natáčení. Natáčení videí na GoPro, kterou teďka natáčím, GoPro 11. Tak, kabely. Nabíjení telefonu, hodinek, kamery, na hodinky Garmin. Tak, baterky do GoPro plus nabíječka. Tak, držák na GoPro. Je to takový skřipec. Připnete to na popruh, na batoh. Můžete si sem přidělat kameru a natočit si a natáčet ty za chůze. Když bude třeba brodit řeky nebo líst někde do nějakých prudších kopců, tak to nemusí držet v ruce, ale pěkně si to připne. Tak, nebo si to můžete připnout i na hůlku. Jo, připnete si to takhle na hůlku a můžete jako i selfie tyč. Můžete natáčet. A... takže. Držák. Sluchátka k telefonu bezdrátový. Na poslech hudby třeba, bude člověk relaxovat. Tak, pak tady mám redukci do telefonu na SD karty, do GoPro, abych si mohl stáhnout, v případě předávat různě videa z GoPro. A redukci na externí disk, jednoterovej od SanDisku, kam budeme si všechno ukládat a mít to zálohovaný. Takže to je to a kryt obal na GoPro. To je elektronika. A pak tady máme ještě nesmeky. To je jenom malý řetízkový. Nadávací na boty. Vyzkoušený, jsou dobrý. Vždycky podrželi na sněhu, na ledu. Budou určitě potřeba letos. Tak a do síry mám tady bear canister na jídlo, kam si dáte všechno jídlo a pak to přes tu síru a v těch částech, kde to je potřeba, nesete v tom jídlo a dáváte to dál od stanu. Tak a to je asi všechno. Tak ještě možná si koupím cepín, ale až v Americe uvidím podle toho, kolik bude sněhu, jestli bude potřeba. Když tak to zvládneme bez toho. Vybavení je toho dost. Je toho asi 8,5 kg. Základní váhy toho, co jste viděli teďka. Plus ještě přidáme vodu a jídlo. Takže není to nejlehčí. Uvidíme, co všechno bude potřeba, co nebude potřeba. A budu se na vás těšit na trailu. Čau.